budete mít zpřístupněný tady free chat, PC setupy, který brzo otevřeme, oznámení a něco o zkušeným přístupu, takže hele, tady už někdo píše. Podívám se na to po streamu. Hele, Trintín, zdravím tě, jsi fakt borec, že tam krásně odpovídáš, moc si to ocením a přemýšlím, že bych tě hodil za tuhle velkou výpomoc i k nám do ostatních roomek, takže ještě vytrvej a já tě tam rovnou potom přehodím.